Ten největší rozval. Největší? Jaký je nejlepší? Co je největší? Ten nejlepší. Holky, pojďte! Ještě Lenčka. Ale to pěkně zapalené, že? Jo. To je v rámci šetření. Je krize. To je daleka. Leni, dělej, je netrpělivej. Paska nemocnice. Jdeme. Nádrženě. Tak se draku. Drhej. A to je po večeřel. Na. Kuba. No, tam Co je? Paráda. a vodní se. Moc do toho nepíkej. Ani se mohou. A hlavně no stres. Povinný povinák? Ale pořádně se do toho dívej, ať tě to nevyhodí. Ale když jdu chodit, tak si mi přečítat. A ty tušíš, co tam je. Do kamery, do kamery. Ty brďo, to jsou kočeny. Všechno v tom. Do toho vůbec nepíšej nějak. No to nebude vole. Tak jenom protože Ještě horší. to by byl svapravný dárek pro Víťu, pro Ráďu, protože tam jsme doma sofismu. Oni mají hasku na sobě. Ale však to zkoukneme na akci u mě, v klidu. Kuba, to máš vlastní stomný prste. Sladký. Elektrony to má, ne? Akorát už mě bolí ruka, ale. Dochází místo, ne? Na paměti. Pohni s tím. Vlastně, chtěli jste mu to vůbec dát? Peťa. No, je super. Je to kompletně, no. Ježišmarja. To bude napsané, všechno je lepší. Zády to si neměl říkat, ty si kůj. Ukáž. Co to asi máme? Dívej na malé. A teď ti vysvětlím, jak se to používá. Musíš to Teď ne, je to ještě dítě. pořádně namazat lubrikačním gelem, ať nedostaneš pod tlak. A pak 15 minut musíš valit. Jo. Takže my Je to máme... taková dobrá posilovna. No a máme tě hlídat 15 minut, jo, takže... Tak se oporučuji. Ale jinak to můžeš nosit v tom pití do školy. To máš jak to maxi, ne? To máš nebo to. Vytlatíš, ne? A teď dárek tobě nejlepší. Něco mám motor. Musíme štěrky. To opatrně, ale fakt decentně s tím. Kuba, je to skleněné, neštěrky. A Kubo, Kubo, a doporučuju hodně gelu. Hodně gelu? Protože kdo má, že ten jede. Čarno, v tomhle případě to platí dvojnásob. Možná 10násob. Tam jsou dva, jo, jeden velký, jeden malý. Začni velkým, ať poznáš malý. To je prosím dostavovák na anální obchod. To máš špičku Můžeš říkat na mašinu, tak to přes takový něco máš. A hodně pojďme. Jo, aby
ti nebylo líto, tak máš k tomu ještě jeden dareček pro malý. Budeš potřebovat. Lubrikační gel na prdel. A ne, počkej. To je originál na prdel. Ty tak řekni jedeme tím družství, máme vazelinu. Ne, kámo. Já ještě jsem zapomněl dát něco, na to kolo to nejde přijat, tak si to přiděj na mašinu. Paráda. Co to je? To má ty modré květilka. Ale šňůrky mám k tomu na to doma, jo, na to ti to zítra. A kde je proto, aby předvedl jeden ze svých dárků? Kolo bez sedatka. Já se na kole